Sedíte už jednu hodinu pořád na tom samém místě. Soustředíte se na ty nejlepší myšlenky. Ale zkuste to naopak. Myslete na ty nejhorší věci, které jste kdy v životě zažili. Myslete na ty věci co nejintenzivněji, jinak proces nebude fungovat. Po době asi 40 minut zavřete oči a vaše oči začnou snímat ty nejhorší noční můry. Třeba, že vám někdo zabije nejlepšího kamaráda nebo i rodiče. Že budete navždy sami ztraceni v temnotě. Pocítíte pocity, které vás donutí přestat věřit ve vše živé a ve svůj život. Sáhnete po noži a začnete si jím přejíždět po krku. Když přidáte tlak, zjistíte, že pocity, které jste doteď pocitovali, pomalinku ustupují. Přidáš tlak, krev z tebe valí jako z vola a zase cítíš, jak se pocity zmenšují, když si právě přeříznul hlasivky. Ještě trochu, tak a už. Už je to. Už to máš za sebou. Probudíš se v lese, ve kterém uslyšíš zvířata, ale žádná neuvidíš. Po 25 minutách přímé chůze lesem se ti zatočí hlava a omdlíš. Probudíš se v černočerné chodbě. Na jejich konci je světlo. Pokračuj jí dál. Až dorazíš na konec, tak uvidíš nad sebou jenom zamračenou oblohu, slunce pod šedými mraky a hromady rozkládajících se mrtvol. Uvidíte tam lidi, kteří vypadají, jako by vůbec nic nejedli a jako by se nemili. Některým chyběly nohy nebo ruce, ale stále byli naživu. Daleko na kopci jsem viděl obludu, která právě rozkousla člověka vejpůl. Všude lítala krev a vnitřnosti, ale to tu bylo normální. Najednou se jeden člověk bez nohou doplazil ke zbytku, co z člověka zbylo, a začal jíst ty zbytky. Tohle místo není o moc horší než peklo. Lidé mají čas po dobu každých 18 hodin najít nějakou poživatelnou potravu. Pokud ji po 18 hodinách nenajdou, tak utrpí brutálně pomalou a bolestivou smrt, kdy mu pomalu začnou odpadávat končetiny a dopadne úplně stejně jako ti lidé na hromadách. Až se úplně rozloží, zase se probudí se stejnou myšlenkou znova na židli a cyklus se opakuje do nekonečna. Není radno páchat sebevraždy, že ano?